Tady je Vladimír 518, já vás zdravím. Dnešní den je velice speciální, protože v rámci současného městského chaosu, který Big Mac bude reflektovat, tak jdeme na návštěvu velké osobnosti, člověka, který je prezidentem českého Jaguar klubu. Je to závodník, je to sběratel, je to Dolph Lundgren, je to Gorilla. Je to člověk, který ho můžu potkat na koncertě Kraftwerk a zároveň se s ním povídat o brutalistní architektuře. Je to podobně chaotická duše, jako jsme my všichni na labelu Big Boss a dnešní den bude zasvěcený jak jinak než autům, takže sledujte. Takže co je tohle za krásku? Tohle je Jaguar 420G, 60. léta. Je to vlastně už čtvrtý nebo pátý auto tohohle druhu, který stavíme. Takže myslím si, že je nejvíc dotažený k dokonalosti a to auto jsme v podstatě stavili 5 let průběžně, protože těch renovací děláme třeba 10 soustavně. A tohle jsme teď dodělali v podstatě před týdnem. No. Takže teď se to testuje. Teď to auto od nějakých 80. let, od který doby bylo jakoby odstavený, tak se teď tady kolem dokola poprvé projelo od té doby. A dá se říct, že to je vlastně kompletně nový všechno. Co z toho zachováte vlastně reálně? Zůstane celá karoserie, zůstanou rámy sedeček, zůstane dřevo, zůstane motor, zůstane všechno originál. Se to prostě všechno zrestauruje. Prostě každý šroubek, to auto je z mnoha desítek tisíc součástek a každou tu součástku ti musí projít rukama. Musíš ji vyčistit nebo ji dát do zinku, do chromu, nalakovat prostě. Takže se dá říct, že tam jako není moc nových součástek? Takhle, nových součástek je tam poměrně dost a za poměrně dost peněz, ale to jsou takové ty spotřební věci, prostě všechny gumové části, všechno, co je z gumy, všechno, co jde koupit nový, tak na to auto z principu nový kupujeme a když se mi stalo, že jsem na některý modely vykoupil sklady v Anglii, co tam prostě měli, tak jsem to vzal všechno, protože to jsou věci, které už nikdy nebudou, že se to prostě od 60. let válí někde ve skladu v Anglii a potom, když to auto chceš jako někde dát dohromady, jenom se něco pokazí, jak prostě to nejde, my se snažíme, aby to šlo, ale třeba tohle to topení je celý náš výrobek, to se děláme od A do Z. Ale dá se říct, že všechno je to jakoby ruční práce a na tomhle autě je, když nepočítám nějaký subdodávky, asi 3500 hodin, respektive 3507 hodin práce. Jako což fakt odborníka, restaurátora, ne obyčejného automechanika. Rozumím. Což samozřejmě nás vede k té jasné otázce, kolik taková renovace stojí vůbec. No, tam v podstatě se to teda odvíjí od toho, kolik stojí hodina lidský práce. A když budu počítat, dejme tomu 500 Kč na hodinu, což je 20 euro, tak to vychází, ta práce milion a milion a půl jsou subdodávky a náhradní díly. Lak, kůže, restaurování dřeva, prostě to je 80-100 tisíc Kč v tomhle případě, čekáš na to rok, několik měsíců to stráví u klempíře, několik měsíců to stráví v lakovně a mimo to je tam ještě 3,5 tisíce hodin, takže 2 miliony 600 tisíc je hrubá stavba jakoby s prací, když bychom ji spočítali takhle. Ale samozřejmě ta renovace, když ji budu dělat v Holandsku nebo v Německu, kde v takovýhle kvalitě ty dílny berou prostě 100 euro, respektive 100 liber na hodinu, tak to už prostě jde do opravdu vysokých milionů. Což znamená, že když to někdo přežije ve zdraví takovouhle káru, tak celková cena se pohybuje kolem nějakých 3,5 milionů třeba. Dá se říct, že vlastně my jsme tyhle ty auta postavili, tohle je čtvrtý a řekl bych nejdokonalejší, protože samozřejmě se jako vždycky vylepšujeme a já mám osobní tohle auto černý s červenou kůží taky z roku 68 a tam mám odhad odborný na 3 miliony 200 tisíc toho auta. Jasně. Otázka je, jestli je to u nás likvidní v Česku, jestli lidi, když mají 3 miliony, tak si radši koupí vojetý Ferrari, machrujou s tím a nemají koule na to si koupit takovýhle auto. Rozumím. A
konkrétně tenhle kus jde pryč. Tenhle kus už má svýho majitele. Jasně. Už vlastně v průběhu té renovace se našel člověk, který prostě sbírá auta a který vlastně tu renovaci v téhle kvalitě chtěl prosadit. A je to mimo naši republiku? Ne, tohle je první majitel, vlastně druhý mimo mě v České republice, kdo bude mít zrestaurovaný tenhle ten model. A jinak vlastně krom předtím jsme dělali renovaci pro mě a předtím do Švýcarska všechno. Krásný, pojďme dál. Ještě jednou díky za pozvání. Jsem rád, že se můžeme konečně trošku do hloubky jako pobavit o tom, o čem takhle občas štěkáme, když se potkáme nebo jezdíme. Já miluji pár tvých příhod a rád bych začal rovnou tvým dětstvím, který bylo jasně předurčený k tomu, aby to dopadlo takhle, jak to dopadlo. Řekni mi takovou tu příhodu, jak se přijel, vole, už na základku snad někam. No jasně, no. Na jižním městě na základku jsem přijel Chryslerem LHS New Yorker, prostě, já nevím, bylo mi 14, nebo bylo, no 14. Takže jsi byl odsouzený od malička být průsedář v autě. No. Jasně, protože ještě vlastně první prázdniny po základce jsem na ježňáku rozboural 15 aut, když jsem ujížděl policajtu. Takže tím jsem to jako potrh a tím jsem se přeturčil k tomu ujíždění policajtům znovu, protože jsem furt jezdil v autě a ještě než mi bylo 18, tak se jim podařilo mě chytit, málem mě zastřelit a díky tomu jsem měl odklad. Takže jsem hrozně dlouho nemohl legálně řídit a to samozřejmě bolelo jako v té době. Takže. Kdy ti došlo, že z tebe bude sběratel aut? No, já jsem původně jako myslel, že ze mě bude umělec, pak že ze mě bude právník, abych měl dost peněz a mohl jsem mít ty auta a nakonec se to všechno stalo úplně jinak a dá se říct, že jak jsem založil Jaguar klub, tak prostě jsem koupil prvního Jaguara, druhýho a zjistil jsem, že potřebuji všechny. Takže se stalo, že jsem nějak v 25 letech měl asi 80 aut a zjistil jsem, že to je samozřejmě lichá cesta, to prostě nejde, se o to nedá starat. Současně jsem prostě studoval a staral se o ty auta a pak zjistíš, že potřebuješ aparát lidí, že potřebuješ prostě tým 10-12 lidí, kteří se tě starají o auta a musíš být fakt jak Ludvík 14.2 prostě a nejde to provozovat, nejde to do nekonečna. Takže proto jsi vlastně v tomhle stavu, že máš i servis a jasně. Vlastně nemá smysl to někam vozit asi přesně tak, jako já jsem je to trošku žárlivý na ty auta, takže tím způsobem jsem zažil, že jsem dal Jaguara svýho do nějakého servisu a chovali se k tomu autu takovým způsobem, že to prostě nebylo akceptovatelný. Navíc, když jsem do Jaguara měl úplně svýho prvního, když mi bylo něco přes 20, tak jsem prostě neměl prachy na to, abych toho Jaguara dával do Jaguar servisu. Takže jsem se tam učil ty auta opravovat poměrně dobrým způsobem sám. A potom jsem se pustil do toho, že vlastně jsem měl svoje prostory, měl jsem si tři haly a nějaký garáže a různý, jakoby teď už mám servis a vlastně restaurátorskou dílnu, která několik let fungovala jenom jakoby na údržbu mých aut. No a teď už mám čtyři společnosti, z toho jedna se zabývá restaurováním aut a už konečně se mi to povedlo jakoby nějakým způsobem překlenout, že už nerenovuju, jenom nejsem sám sobě nejlepším zákazníkem, ale už snad dokonce to budou i nějaký jiný lidi, takže to nebudu muset všechno financovat jako ze svých zdrojů. Mě by i zajímal jako moment, ty jsi ten Jaguar klub zakládal nebo ho vlastně převzal nějakým způsobem? Já jsem ho opravdu založil, normálně jsem založil občanský sdružení. To bylo teda asi rok potom, nejdřív jsme začali dělat nějakým způsobem na internetu nějakou aktivitu a zjistil jsem, že prostě hrozně málo těch informací o těch autech jednoduše, takže prostě jsem se do toho pustil a motivace byla ta, že jsem měl jednoho Jaguara, ale chtěl jsem jakoby všechny. Chtěl jsem vidět krásu těch aut a ty auta prostě nebyly. Takže jsem jakoby vytvořil tu komunitu těch lidí a začal jsem dělat ty akce, kde se ty auta prostě potkají, abych mohl prostě ze skleničkou v ruce si prohlídnout všechny ty auta naživo. Pak se stalo to, že vlastně jsem měl ve své sbírce víc aut, než jezdilo na ty srazy. Takže jsem v tom Jaguaru do teďka pokračuju a dělám to prostě jakoby z lásky k té značce. A ještě k tomu jsem připojil jakoby Aston Martin klub, který je opravdu malinký, protože těch aut je opravdu pár v republice. Takže děláme v podstatě společní srazy Jaguaru, Aston Martinu a výjimečně nějakých Rolls-Royceů, Bentleyů a TVR, Lotusů a takovýchhle aut. A říkám, ta motivace byla jednoznačná. Prostě vidět ty auta pohromadě mít, takže takhle to celé vzniklo a už je to teď asi 11 nebo 12 let, což je neuvěřitelný, že mi je 32. A vlastně většinou ty lidi v tom Jaguar klubu jsou prostě starý pánové nebo starší lidi prostě, že logicky. Takže jsem tam z začátku měl tu pozici hrozně těžkou, protože když jsi jako prezident nějakého sdružení nebo nějaké organizace, nějakého klubu,
který je svým, jako je svojí podstatou nějakým způsobem prestižní. Hmm. Ale ti 22, 23, 25 to teď nabízíš prostě nějakému továrníkovi tykání, prostě, který mu je 50, jo, tak je to takový jako trošku těžký. No. Ale už jsem z toho venku, už, už ten věk mám asi v pohodě. Takže... A hodně si zase vysloužil nějaký frčky, ne? Dá se říct, že ty lidi se mě asi váží pro ty znalosti, protože vlastně asi ani nejsem nějaký organizační typ, nebo nějaký, že bych se rád združoval, nebo že by mi šlo nějak jako extrémně o to někde něco organizovat, nebo mít nějaký tituly, ale mě spíš opravdu jde o to, že já mám jako až jako vědecký znalosti o těch autech. A ty lidi to vědí a proto mě za ně uznávají. Protože když má někdo nějaký problém, nebo chce poradit s autem, nebo nějaký, dejme tomu, bohatý člověk si chce koupit nějaký vzácný auto, tak většinou ty lidi v republice osloví mě. A já z pozice automobilového experta je dovedu až do té fáze, kdy mají v garáži fakt vzácný auto, který se jim zhodnocuje a o který se jim dokážu teoreticky postarat nebo jim poradit jak na to a tak dále. No ale vedle téhle tvý schopnosti vím, že máš za sebou spousty jako šílených věcí. Pust jedno jen tak jako pro... Ty jo, šílený věci. Pro kamarády. Pro kamarády, no. Tak to přesně, to úplně všechno je legální, ale tak víš, že Lagondu jsem koupil třeba v Anglii, platil jsem ji v hotovosti a jel jsem s ní po vlastní ose jako v mrazu v zimě a driftoval jsem s ní v podstatě po zamrzlý dálnici a nevím co všechno. Udělal jsem rekord Calais Praha za 7 hodin starým Jaguárem prostě v mlze a takovýhle blbosti. V Anglii jsem ujel Jaguárem policajtům a takovýhle nesmysly jsem prostě furt dělal dokola. Samozřejmě mám za sebou hrozně moc bouraček a hrozně moc nějakých průšvihů. Z toho jsem strašně vyrost, strašně jsem se poučil. I se jednou stal nějaký jakoby průšvih trošičku nějak mojí jako nepřiměřenou rychlostí, takže prostě se strašně kaju a je mi z toho doteďka špatně, co jsem všechno prožil a divím se, že jsem to přežil. A asi proto jsem sklouznul k těm závodům v té formuli, protože já v podstatě už v autech jezdím úplně pomalu. A už jakoby koukám se na to jako na umělecký díl a i jsem si v podstatě uvědomil, že jich nepotřebuji moc. Jo. Že prostě chci kvalitu, ne kvantitu. O čem se bavíme, rozvyplývá fakt, že primárně jedeš anglický auta. Je to tak, no tak anglický auta jsou pro mě v podstatě kombinací toho nejhezčího, co mají italský auta, co mají německý auta, co mají americký auta, ale samozřejmě jsou modely z jiných zemí, které prostě potřebuji nutně mít. Mám rád Mercedesy, já mám Imperiale Baron po gabonském prezidentovi Omar Bongo. A tak dále, jo. Takže určitě nejsem jakoby automobilový rasista v tom smyslu, že bych říkal jedině prostě Jaguar, všechno ostatní špatný, to není vůbec pravda za prvé, za druhé tenhle přístup, prostě ta země koule je obrovská, produktu je hodně, aut je hodně, prostě umění je hodně a v podstatě já jsem si i říkal, že nějak tady tohleto desetiletí do té třicítky budu sbírat anglický auta, pak se budu věnovat italským autům. A mě už v podstatě zbývají asi jenom nějaký jedno nebo dvě anglický auta, které ještě chci. Nemůžu prozradit, jaký to jsou a teď, když budu mít, tak v podstatě se budu jenom starat o to, aby ty moje anglický auta byly v perfektním stavu, abych je všechny dostal do té fáze, tak jak si je představuji mít prostě v obýváku na tom koberci, v tom dokonalém stavu. A pak mám jakoby, chci plno starých Lamborghini, různý Ferrari, prostě plno takovýchhle aut samozřejmě. A to samý Mercedesy. Měl jsem tři Mercedesy, z toho dá se říct dva poměrně dost vzácný. A hodlám v tom pokračovat, takže jako určitě to není tak, že bych byl jenom na anglický auta. Ale z titulu toho prezidenta Jaguar klubu bych samozřejmě měl je preferovat a preferuju, protože mám prostě od dětství úplně nejradši, je to moje srdeční značka. Prostě Jaguar, ale není to samotný, není to rozhodně jako jenom o tom. Rolls-Royce, to je samozřejmě královský auto. Jasně. A ty už si trošku nám naznačoval něco u sebe doma o tomhle kousku, ale určitě to dořekně tady u toho kusu, kde stojíme. Tak jak jsem říkal, prostě Rolls-Royce je král aut, je to značka, která je historicky asi taková nejdražší, nej. No a tohle je Rolls-Royce, který je ze všech Rolls-Royceů nejexkluzivnější, nejdražší, nejluxusnější v historii. To je první Rolls-Royce, který vlastně má italama navrženou karoserii, vždy od Pininfarina. Takže to má takový hranatější tvary, což mě se samozřejmě strašně líbí. A dá se říct, že v roce 74 tohle konkrétně auto bylo nejdražší do té doby prodaný auto na světě. Prostě úplně ta cena byla astronomická, když si vezme, že to stálo třeba desetinásobek v té době jakoby luxusního Ferrari, jo. Tak to je poměr, který dneska vůbec neexistuje. Aha. Že by dneska někdo prodával auto za 250 milionů, to prostě vůbec není. Jasne. V té době, jakoby, když vezmeš devalvaci, ano, tak v té době tohleto auto byl model Rolls-Royce, který to dokázal a který si prostě našel jenom tu úplně nejexkluzivnější klientelu. Tím pádem má smysl teď chviličku mluvit o zhodnocování investic do aut, protože jasně, to je věc, která neuvěřitelně roste poslední dobou. Mohl bys nám říct něco tady o tom?
Jo, určitě, protože v podstatě v roce 2013, 14, 15 se ten trh trošičku zmrzačil tím, že ty ceny těch aut vylezly úplně šíleně nahoru. Hmm. A jsou auta, které strojnásobily cenu za jednu zimu. Hmm. To asi se nedá brát jako nějaký precedens pro všechny ostatní auta, ale v průměru nějakých 14-15% ročně lezou všechny tyhle ty klasické auta. Takže vůbec nemá smysl mít peníze v nějakých jako bankách nebo v něčem takovém. Mám tak rád hodinky, zbraně, obrazy, ale prostě polovina všech obrazů na světě jsou fejky. Jo, prostě všechny ty věci jsou nelikvidní, ale auta má rád úplně každý chlap. Každý chlap v produktivním věku chce mít to, co měl doma na plakátě, nebo prostě to, co byl jeho dětský sen. Takže logicky prostě s tím, jak se posouvá ta generace, tak všechny ty auta z těch 70. možná ještě 60. 80. let hlavně, jdou strašně nahoru a půjdou nahoru. Jo, protože to byly jakoby ojetiny, které nikdo nechtěl. Vždyť si každý vzpomněl, hele, to byl můj sen, já to chci. A teď prostě máš těchto aut vyrobeno 529 kusů. Jasně. Ale na světě existuje, já nevím, jenom v Moskvě máš prostě 200 tisíc dolarových milionářů, kteří chtějí takovýhle Rolls-Royce. Takže potom, když to auto je v perfektním stavu a stane se třeba to, že máš první vyrobený kus, jako je tohle konkrétní auto, tak si jenom diktuješ, za kolik ho jako buď zpeněžíš, anebo prostě seš frajer a necháš to navždycky, jako to udělám já. Takže to je zásadní asi, no. Nemít to na kšeft, nemít to na biznis, jo. Je plno investorů, většinu těch nejdražších Ferrari na světě vlastně banky nebo investoři, kteří si to auto ani sami neumyjou, ani se s ním neprojedou. Prostě to mají v halách a tam to stojí čistě jako schovaný brilianty. To je úplně k ničemu. Tohle vůbec neuznávám. Tímhle autem v podstatě přesně navazujem na to, co jsi říkal, že to je ta ojetina, kterou teďkon ty zachráníš a stane se z ní ten naprostý briliant. Ale on to briliant už je v tuhle chvíli. Že? On je to briliant už v tuhle chvíli, protože je 34. Protože je to DBS a to DB, kdo se trošku vyzná v Astonech, tuší, že to jsou iniciály Davida Browna. To je frér, který tu automobilku vlastně z ní udělal to, co dneska je taková ta legenda z Jamesa Bonda. Jo? Tak to prostě za to může David Brown. A samozřejmě, jak už to bývá, tak ekonomika ho porazila a v roce 72 na jaře o tu automobilku přišel. A tohle je poslední auták, nebo jeden z posledních 34 aut, který nese iniciály DB, to jmenuje Aston Martin DBS. Ty se potom přejmenovali a teď marketingově si ty auta jmenují DB9, DB10 a tak dále, DB11, ale to je jenom marketing. Ale DB, že to bylo vyrobené pod tím Davidem Brownem, bylo tohle. A tohle je prostě úplná rarita, protože s levostranným řízením je 10% přibližně z té doby aut. Takže z těch 34 jich bude opravdu jenom pár s volantem vlevo. A ještě to má na to 22 480 km, je to z Japonska po šéfovi nějaký jakuzi, který ho zavřel a pak to 40 let stálo na jednom místě. Jo. Proto je to schnilý a má to málo na to, ale je to rozhodně hrozně vzácný. A teď je jenom otázka, co s tím, jestli tomu dám prostě těch, já nevím, 4-5 tisíc hodin renovace a prostě, já nevím, 5 milionů a 5 let, anebo jestli prostě to nechám zatím takhle zrát. Mě na to navazuje ta otázka. My jsme se párkrát už samozřejmě mimo kameru bavili o tom, jak ty se koukáš na takový ty současný namasírovaný lidi, kteří jezdí současnýma drahýma autama. No, jasně. A jako každá disciplína samozřejmě, ty seš v tom jádru a ty lidi, kteří jsou jenom na okraji a snaží se jako dohánět věci prachama, ti možná přijdou směšný, ale... No. Jak ty vlastně vnímáš současnou automobilovou kulturu jako v Čechách nebo v Evropě všeobecně? Hodně kriticky, no. No. To opravdu kriticky, protože buď to jsou teda jakoby takový nadšenci, kteří nemají moc jakoby, nejsou informačně dost vybavený. Většinou jakoby tuněj nesmyslný auta prostě nějakýma mračítkama, prostě všeobecně tuningy, jo. Jako neříkám, že neexistují správný tuningy, jasně. Existují tovární tuneři, prostě třeba Brabus uznávám, samozřejmě AMG už je tovární a tak dále. Ale prostě, když si někdo tuní sám auto, tak je to prostě hloupý. Je to prostě nesmysl od A do Z. Bohužel je to tak, musím takhle říct, a je to prostě reálný, je to fakt na knihu. Proč bych ti řekl, že to tak je a vysvětlil. A prostě plno lajků si řekne, že jsem prostě nafoukaný kreten, ale prostě pravda je taková, že tunit auto sám je prostě blbost. Pokud nejde o nějaký závodní úpravy na okruh, který samozřejmě taky má dělat jakoby inženýr a ne někdo doma v garáži. Takže já jsem kritický, že to je tahle skupina lidí a ta druhá skupina lidí, to je ta, která prostě vytuneluje pár firem, koupí si prostě na nějaký leasingy úvěry, prostě nakoupí Lamborghini, Aventadory a takovýhle auta a s tím potom jakoby balej takový ty dutý pepiny někde a jako nedává to úplně smysl. Jo, tady
Takže vlastně nic mezi tím moc není. No. Dobrý. A trošku konzum, trošku neodbornost. Jaká je z toho cesta, kdyby jsi ty měl koupit nový auto? Protože je jasný, že ty jsi zatížený na určitý jako druh, jasně. Na nějaký retro. Jaký ty bys vybral současný nový auto? No to je hrozně těžká otázka. Já miluju nový Ferrari a mám trošku problém samozřejmě s těma lidma, co v nich jezdí. Ale jako co se týče jakoby toho, jak je to auto kvalitní, jak je dobře postavený, tak dejme tomu pár let starý, já nevím, 458 Itálie je jedno z nejlepších jakoby aut, který jsem kdy řídil. Přitom je to standardní model Ferrari, není to žádná specialita. A to auto se řídí skvěle, je dobře postavený, takže bych si koupil buď Itálii F-ko, a i když už teď se nestaví, a nebo bych si koupil prostě F-Type nebo něco takového. Jakoby Jaguar F-Type je třeba skvělý auto, anebo jsem zatížený taky na nový Mercedesy. Samozřejmě nový Jaguary, nemám rád ty nízký modely, přiznávám, prostě i z pozice, v který jsem bych to neměl říkat, ale prostě mě třeba mrzí, že se přestalo vyrábět XKRS, protože to je třeba auto, který já bych si jakoby z nových Jaguarů určitě koupil. A nebo prostě XJčko, tak i to nový XJčko, i když se lidem moc nelíbí, tak mě se prostě strašně líbí, že je to furt koncepcí a stavbou, furt jakoby tradiční Jaguar. To auto má prostě přes 500 koní, jede to neskutečně, chová se to skvěle. Takže mě rozhodně nevadí nový auta, ale je hrozně málo, který jsou dobrý. Já vím, že k tomuhle autu, který úplně vyčnívá z té sbírky, je hodně jako jinde vlastně, že se k tomu pojí poměrně neuvěřitelná historie, prostě mě představí. No, tak tohle auto tady stojí jenom provizorně, nemá tady bejt, protože s ním nemá opravdu nic společného, takže na něj mám jiný místo, ale teď tady prostě parkuje. A je to vlastně vlajková loď podle mě celého koncernu Chrysler a všech amerických aut. Je to prostě Chrysler Building na kolech. Jo. Vlastně Imperial byla značka, kterou vlastnil Chrysler, a tohle to byla vlajková loď celého vlastně automobilového průmyslu v 60. letech ve Spojených státech. A v 60. letech ještě Američané byli o 20 let dál než prostě poválečná Evropa, zničený Japonsko, který prostě vyrábělo 6. stroje. Takže tohle to bylo v té době opravdu auto, který zaprvé teda bylo dražší než Cadillac a než Lincoln, což byly hlavní konkurenti. A za další teda má motor z Dodge Charger RT, což je opravdu hodně rychlej auták, který prostě znají všichni nadšenci do těchhle z těch silných amerických aut. A má to elegantní kabát. A to auto, krom teda těchhle z těch všech superlativů, že skvěle jede, že má prostě elektrický sedačky, řízenou klimatizaci, která hlídá teplotu, tak vlastně tohle auto měl prezident Gabonu, africký prostě největší ropný magnát, protože v Gabonu bylo hodně ropy a celá Francie jezdila na ropu a velká část Evropy jezdila na ropu z Gabonu. A vlastně Charles de Gaulle přijmul Omara Bongo v Elizejském paláci tady s tím autem. Ten frér od roku 68 s tímhletím autem jezdil za všema francouzskýma prezidentama až do své smrti v roce 2009. A já jsem potom prezidentovi druhý majitel tohohle auta. Jak se taková rarita dá vůbec sehnat? V aukci. Tohle auto bylo konkrétně v aukci a museli jsme mu restaurovat pouze lak, jinak má původní sedačky v dokonalém stavu, protože měl svého šoféra, svoji ochranku, jezdil s těma 12 motorkama, že jo, prostě okolo sebe po Paříži. A zázrak je, že to auto že se ho neodvez do Afriky. Že ty auta, co mají ty diktátoři v Africe, tak většinou prostě v té Africe pojdou. Prostě ty auta jsou zničený vedrem, pískem, špatným jakoby servisováním a tak dále. Takže tohle je zázrak, že mám vlastně jakoby auto po takovýhle osobnosti, tohohle charakteru, a zároveň není zničený. Jo. Ještě k tomu je to jeden jediný kus vyrobený evropský verze, ještě k tomu francouzský, takže má jakoby žlutý žárovky ve světlech a tak dále. A vlastně on svým způsobem tak nějak freresky řekl, že ve svém projevu v tom Elizejském paláci, že Gabon bez Francie jako auto bez řidiče, ale Francie bez Gabonu jako auto bez benzínu. A to řekl prostě před generálem, že jo, před všema prostě, a odjel. Zazněly fanfáry prostě a ty videa existují. To existují videa, jak prostě ty gardy jsou nastoupení, jak tohle auto jezdí prostě mezi těma prezidentama po té Paříži, takže je to prostě strašná legenda. Hezky. A Omar Bongo mladší, teď on vládne Gabonu. Aktuálně a sbírá auta. Takže samozřejmě tam je obrovský zájem, že by to auto ode mě asi chtěli koupit, no, ale myslím si, že to se nestane asi. Doufám, že ne, no. Doufám, že ještě mám nějaký jiný auto na prodej. Tím ještě jako bych otevřel jednu otázku, a to je to, že ty musíš neuvěřitelně jako být vlastně napojený na ty aukce, které jsou venku. Jakým způsobem se tohle sleduje? Jasně. A jakým způsobem ty vytipuješ jako ty správný typy? No, tak samozřejmě prostě úplně největším prostě zdrojem je internet a jakoby ty aukční síně, kde musí být registrovaný, oni ti posílají nabídky, které jsou podpultový.
tak dále, ale potom je úplně naostro cestuju po světě a ty auta hledám. Prostě jsou furt nálezy, furt to existuje. Jo, neříkám, že by prostě jsem očekával, že někde otevřu garáž a bude tam 250 GTO Ferrari, to se rozhodně nestane. Ale pořád jako jsou nálezy, že prostě takovýhle auta někde někdo má, chce je prodat. Samozřejmě bohužel, jakmile se to dostane na internet, tak v ten moment je auta mají hroznou cenu. Jo, to je trošku problém, ale... Tady u toho kusu asi zakončíme tady tu krátkou exkurzi. Děkuji ti za to a je mi jasný, že bychom si mohli povídat dál, mohli bychom nám ukazovat další auta, ale řekl bych, že ten exkluziv výběr je úplně skvělý. Řekni nám něco tady k té krásné anglické klasice. Tak tohle je první R-kový Jaguar v historii. To je v podstatě start veškerého R-kovýho, já nevím, sortimentu, který Jaguar do dneška nabízí. A díky tomu ten Jaguar do dneška funguje, ta automobilka. V roce 88 vyhrála Le Mans a tohleto auto prostě jednoduše je vyrobený na počest toho, že vyhráli. Tím vlastně Jaguar se dostal do povědomí opět, jakože dělá sportovní auta, což bylo v 60. letech, pak to bylo strašně utlumený a na konci 80. let díky tady tomuhle tomu autu se to zase nějakým způsobem vrátilo. A tohle auto Martin Brundle předváděl na Silverstoneu, bylo na autosalonu v Birminghamu. Je to prostě výrobní číslo 001. Jsou k tomu prostě časopisy, jsou k tomu prospekty, je k tomu veškerá dokumentace, to auto stálo, bylo v novinách, bylo v muzeu, bylo všude a teď je v Česku. To je prostě zázrak, že to auto mám už skoro 10 let a věřím, že to v životě neprodám. Takže ještě jednou, mějte se skvěle, sledujte Big Mac, protože pokračujeme dál v podobných reportážích od lidí, kteří stojí za to a sledujte současný městský chaos. Čau.